Když byste prostě dali sýr na pánev, kterou byste rozpálili a sledovali, jak se ten sýr roztýká, tak byste ten sýr mohli ovládat stejně dobře jako tyhle ty lyže. S tohletou hrou byla spousta srandy. Takže v pozadí nám tady hraje nějaká random punková hudba, protože prostě to je úplně drsný, když jezdíte na lyžích, jo. A co se stalo? Opravdu jsem tuhletu hru hraju 5 minut a už jsem ji nějak zapukoval zase. Ne, že bych se tomu divil, jako jo, tahle hra je prostě už taková od narození. What the fuck, co děláš? Oho, okej, to byl dobrý nápad hrát tuhletu hru. Okej, to bylo moc pěkný. Oho, podívejte se na ní, jak jede. To je krása, podívejte se na to. Podívejte se na tu bundu, jak mu proniká tou lanovkou. Viděli jste ten triček? To byl triček jak míček, okej. Okay. Není tohle takový ten závod, jak jsme ho zkoušeli kdysi dávno udělat, ale prostě bylo to úplně bolest v prdeli. Takže tohle je prostě jako jedeš lesem, brácho. What the fuck? Tohle to byl úplně epic save. Je tady někdo nějaký lyžař, je tady někdo, kdo mě může naučit lyžovat? Můžete mi říct něco jako Snaile, kdyby si víc seděl, tak by se nic z tohle toho nezdělo. Kdyby si víc používal prdel. Snaile, měl bys používat prdel. Tohle je lepší než Sonic hry, protože opravdu jedete rychle. Zatímco Sonic, tak ten to jenom fejkuje. What do you mean? Okej, tohle to se nepočítá, okej, to bylo prostě jenom pokus. To jsem vás stahal za fusekli trošku, jo. Půzoba! Ohluchli jste? Já doufám, že ne. Protože to bylo moje reakce. A moje reakce jsou epické. Ty jsi se poslintal a cítím to. Legend of Dirk Beatty. Dirk Beatty. Oh, ma bity. Okej. Hej, ale tak tohle to bylo nefér. Hej, ta hra podvádí. Dobře, teď od vás všech chci, abyste se soustředili. Napište do chatu. Já jsem to minul. Okej. Jak se mu povedlo takhle vzletět, to bylo úplně nádherný moment. Okej. Ty mě úplně jako tady vytíráš momentálně. Já většinou lyžu, jako když už lyžu, tak lyžu bez hůlek, protože mě baví si prostě jenom sednout a sbírám ze země sníh. Pa. A takhle jako by to hážu po ostatních, jo, hraju si jako, že mám samopal a dělám papa, jo. Musíme se soustředit na to, na kamarádství, na lásku, na to, aby jsme se jevili jako slušní lidé a ne jako sprostá piča. Jo, pojďme tudy, ano. Já nevidím, co se tam děje, tam bylo kamení. Chodím s holkou, která má 13 hodin. Oh! Já chodím s holkou, která má 13 penisů. Oh! Já chci, aby se ty lyže ovládaly jako auto a ne jako sýr. V ten moment, prostě kdy tam projíždí lyžař, tak se tam během 2 minut vygeneruje kámen, který tam nikdy v historii nebyl. Možná když bych jako měl kameru v ruce a dělal bych... Ne, to nebudu dělat. Kdyby tam byl first person, tak bych jako byl spokojený, tak bych byl veselý punťa, ale to nemám. Ne, není. Okay, teď přijde ten moment. Já očekávám gratulace v chatu. Děkuji ti. Gratuluji, retarde. Takže tohle to bylo neuvěřitelné. No, nejlepší byl White Snake. Zajímalo by několika. Oni to udělali za 4 vteřiny. To zní jako reálný čas, kterého je možné dosáhnout. Find your own way down the mountain and reach finish line. Takže pojďme na to. Tohle to by mělo být celkem v pohodě. Spoke too soon, I guess. Holy shit. A proč je tady tolik skal? Jakože já vím, že jsem v horách, ale já když jedu do hor, tak prostě neplatím za to, abych tam viděl nějaký skály. Takže kudy to vezmeme? Tudy pravděpodobně ne. To je prostě můj smysl života. Takhle by to nešlo. Co, jak se ti to povedlo umřít tak rychle? Pojďme to udělat takhle. Ano, vidíte to? Takhle se ta hra hraje. Sice nebudeme mít nejlepší čas, ale aspoň dojedeme do cíle a nebudeme mrtví. A to jako nebýt mrtví se upřímně taky celkem hodí. Já nevím, jaký je váš názor, ale... Ho!
Myslím si, že když se té skále vyhnem, tak tam budeme mít možná i lepší šance přežití, než když půjdeme na ten obří skok. Obří skok, by the way, zní jako něco s obřízkou, ale věřte mi, že není to nic s obřízkou. A dáme si pozor na skálu. Pro, on se otočil! Hej, možná, že když se ve vzduchu otočím, tak mi to pomůže jakoby nespadnout. To je podobná logika jako třeba, hej, je na čase ty vole tady zatlouct 10 hřebíků. Když si třeba zavážu oči, tak pravděpodobně mi to pomůže nebouchnout se do prstu. Nevím, že tam pravděpodobně, jak to dojedeme, tak tam bude nějaký hacker, který to sjel za 3 vteřiny, jo? Ale hej, I don't care. Já mám pocit, že tam jsme. Já mám pocit, že už tam budeme. Jsem druhej. To mi bohatě stačí. Já nepotřebuji vaše zlata. O, pamatujete si tohleto? Tohleto byl úplně první descent, který jsme vlastně v téhletý hře jeli. Tady to vybereme? Ne, no prostě tady to úplně nevyšlo. Oh, to byl úplně slide, vole. Zkusíme to projet tamhle mezi těma dvěma skálama. Cítím se na to? Já se cítím. Oh. A pojďme to projet. Tudy. Aha. What do you mean? Tady končí všechna sranda. Tady se už nikdo nesměje. Ne, žádný ha, jak jako Lukáši, co se tady zkoušíš, Lukáši, hej Lukáši, eat my ass, Snaile, budu se smát, ne, you eat my ass, can we get prostě kombinaci Shreka a Švejka, to by bylo celkem cool, hype beast Švejk, to je prezident, kterého tahle země potřebuje, že se za to omlouvám, pokud byste třeba napsal něco do chatu, já vám odpověděl až za dlouhé roky, tak... je šance, že se prostě strefíš do zesraný lampy. Fíkus, šajzník. Hopapapapapapa a jsme v síli. Epic win. Eat my ass, řekl Snail kanibalovi. No a co, tak jsem otevřený novým zážitkům. No, každopádně tohle to bylo snow.